Tak jo, děkuju a děkuju za pozvání do Café Nobel a za hezký úvod. Je to tady moc pěkný, jsem tady poprvé na Hvězdárně, ale určitě naposledy. Přednášet možná naposledy, to záleží, jak to dneska půjde, ale osobně je to tady moc hezký. Já budu mluvit o zemětřesení v Turecku a v Sýrii a o tom, co vlastně těm zemětřesením obecně předchází, jak vlastně zemětřesení se chovají a co to vlastně zemětřesení je v takové první kapitole. Potom druhá kapitola bude taková konkrétně o tom zemětřesení v Sýrii a v Turecku. A ta třetí kapitola o tom, co vlastně, jakým způsobem můžeme, co můžeme vlastně do budoucna dělat se zemětřeseníma, aby nezpůsobovaly takové velké škody. Čili to, co teďka vidíte na těch obrázcích, možná znáte, možná si pamatujete před 3 měsíci z médií. To na levé straně hlavně ty obrázky, bohužel jako napravo, tak ty byly velmi běžný. To, co vidíte nalevo, tak to jsou koleje vlaků, které byly vlastně tím zemětřesením úplně skoro úplně zdemolovaný. Ten zlom vlastně vede takhle, asi protíná tu silnici tam někde. A vlastně úplně jako horizontálně pohnul s tou kůrou. Čili ta první kapitola bude taková obecnější o deskové tektonice a vzniku zemětřesení. To zase na těch obrázcích, co můžete vidět, je takový jeden velký zlom San Andreas v Kalifornii, který je takový jako hodně prominentní a možná nejlíp na světě studovaný zlom, protože Amerika je jedna teda z předních seismologických velmocí. To, co vidíte napravo, to je vlastně z podobné oblasti, ale ta fotka byla vyfocená asi 100 let před tady tou fotkou. Je to fotka z roku 1906, kdy v San Francisco bylo velké zemětřesení a ten zlom vlastně procházel takhle nějakým rančem a když vlastně došlo k tomu zemětřesení, tak došlo k tomu horizontálnímu pohybu těch bloků a vlastně takhle to uskočilo o ten metr, ten plot. Je to taková jedna hodně ikonická fotka seismologická. To, jak vlastně k zemětřesení dochází, vlastně můžete vidět něco podobného jako na té fotce předtím, tak zemětřesení vlastně důsledek něčeho, čemu říkáme, anglicky se to říká elastic rebound, česky by to bylo něco jako taková jako elastická jako odezva. Když máme v tom počátečním stavu máme dva nějaké horninové bloky, které se podél sebe pohybují, ale v tom místě, kde je ten zlom, tak jsou do sebe jako zaklesnuté a těmi třecími silami jsou vlastně držené jako nehybně. Ale když se ty bloky podél sebe pohybují, tak vlastně dochází k tomu, že ta oblast kolem toho zlomu se vlastně elasticky napíná a v tom jako reálném geologickém prostředí tak k tomu dochází po několik desítek až někdy stovek let. A potom dojde k tomu skluzu, kdy vlastně ten zlom během pár sekund nebo pár desítek sekund až minut tak vyzáří vlastně všechnu tu nahromaděnou energii během toho zemětřesení. Takže to, co potřebujeme k tomu, aby zemětřesení vzniklo, je za prvé to elastické prostředí, ale za druhé je to taky ten pohyb těch bloků. A na té velké škále je to zejména v důsledku pohybu tektonických desek. Že když máme na astenosféře litosférické desky, které tak jako plavou a jsou různě rozpraskané, jako třeba nějaký takový, jako když máme třeba sopku a na tom vlastně je ten magmatický rezervoár a na tom je vlastně už tak jako utohávající láva, tak je to vlastně tak jako praská a cestuje a různě se to posouvá. Tak něco podobného, akorát, že ve velkým pozorujeme na světě. Těch tektonických desek je přibližně 20 těch hlavních. A takže vás asi nepřekvapí, protože se podél sebe neustále pohybují několika rychlostmi, několika centimetrů za rok, tak vás asi nepřekvapí, že potom většina té seismicity se vyskytuje právě na těch deskových rozhraních. Tohle to je mapa, kde jsou právě oranžově vyznačené všechny ty tektonické rozhraní a těmi kroužky nebo těmi kolečky jsou vyznačené vlastně seismické jevy od roku 1960, kdy máme už docela dobré seismické pozorování a docela kompletní pozorování aspoň těch
těch velkých zemětřesení. Takže můžete vidět, že drtivá většina té podstatné seismicity opravdu se vyskytuje na těch deskových rozhraních a že vlastně, ale ne na všech stejně úplně, jsou rozhraní, kde té seismicity je víc, a jako například tady na západním pobřeží Jižní Ameriky nebo na Aljašce a tak. A jsou rozhraní, kde těch zemětřesení je výrazně méně. A to je z toho důvodu, že vlastně ty desková rozhraní jsou několika různých typů a potom ty zemětřesení, ta podstatná zemětřesení se vlastně koncentrují na jednom z těch typů. Ty typy asi většinou tohleto znáte, ten úvod do deskové tektoniky, ale jen to rychle zopakuju. V zásadě můžeme mít, když ty desky se přesouvají k směrem k sobě, tak je to takzvané konvergentní rozhraní a dochází k tomu, že ve většině případů, že oceánská deska se vlastně zasouvá podél toho rozhraní dolů do pláště až do nějakých 600 km, kde vlastně se už jako potom taví a zaniká. A to je vlastně jeden z toho typu toho konvergentního rozhraní, kde vlastně ty desky se k sobě přesouvají, takže nějaký materiál se musí ztrácet. Druhý ten typ toho konvergentního rozhraní je takzvaná kolize kontinentální, kdy vlastně k sobě přijedou dva bloky tuž kontinentální kůry, která je výrazně lehčí a má větší tloušťku. A ty bloky spolu potom začnou kolidovat a vznikne většinou nějaké velké pohoří, jako například Himalaj. Potom máme další ten velký typ toho rozhraní, a to je rozhraní takzvaně divergentní, což znamená, že vlastně ty bloky naopak od sebe odjíždějí a vzniká tam nová kůra. To je zobrazeno tady a dochází k tomu, že vlastně jak ty bloky se oddalují, tak vychází k povrchu nebo otvírají vlastně cestu magmatu, které prochází k povrchu a utuhá na tom oceánském dně a vlastně vytváří novou oceánskou kůru. Potom třetí typ rozhraní je takzvané transformní nebo transformní zlomy, nebo tam to, které vlastně to jsou té rozhraní, na kterém ty bloky se pohybují podél sebe, horizontálně, nic tam nevzniká, nezaniká, není tam žádný vulkanismus a zároveň, ale se pohybují, takže tam také vznikají zemětřesení. Když bychom se podívali na to, jaké vlastně typy, základní typy zemětřesení máme, tak vlastně to jistým způsobem vidíte asi, že to koresponduje s těmi typy těch deskových rozhraní. Že buď můžeme mít dva bloky, které se od sebe oddalují, v tom případě se jedná o nějaké poklesové zemětřesení, nebo naopak se k sobě přibližují ty bloky a jeden se nasouvá na ten druhý, to potom se jmenuje jako násunové zemětřesení a potom transformní je v okamžiku, kdy ty bloky se pohybují podél sebe. Zemětřesení má jen několik, vlastně pět základních parametrů, které vždycky se snažíme určit a potom samozřejmě těch parametrů je více, když bychom se dívali na nějaké detaily, ale jako takové ty nejzákladnější parametry, těch je pět. Jedná se, když bychom se podívali zase na ty bloky těch hornin a to zemětřesení se zobrazili jako nějakou část toho kontaktu těch bloků, která vlastně uvolnila tu energii a vlastně sklouzla při tom zemětřesení, tak to místo, ve kterém vlastně ten skluz začal, tak se nazývá hypocentrum. To je vlastně to místo v loupce. A když bychom si potom udělali průměr na povrch, tak tomu říkáme epicentrum. A to hypocentrum je vlastně definované zeměpisnou šířkou a délkou a taky hloubkou. Potom to zemětřesení někdy v nějaký okamžik začne, takže tomu se říká čas vzniku. A také používáme, nebo hlavním parametrem je magnitudo. A magnitudo zemětřesení je vlastně veličina, která nám jistým způsobem vystihuje, jaké množství energie bylo při tom zemětřesení vyzářené. A většinou platí takové škálovací pravidlo, že čím větší ta plocha toho zlomu sklouzla, tak tím větší to magnitudo potom je, protože větší část toho zlomu uvolnila tu energii. Neplatí to úplně vždycky, ale ve většině případů je ta úměra, vlastně je to víceméně přímá úměra. Čili kdybychom se podívali na nějaké jako relativně takové magnitudo 6, už je relativně silné zemětřesení, ale pořád ještě ne,
blízko, někde blízko tomu těm největším, tak délka toho zlomu, která vlastně se sklouzla při tom zemětřesení, tak by byla přibližně 5 kilometrů a doba trvání toho zemětřesení by byla přibližně 5 vteřin. A naopak, kdybychom se potom podívali na ty úplně nejsilnější zemětřesení, třeba na magnitudu 9, tak ta délka toho zlomu může být až přes 1000 km, třeba 1500 km, ta největší zemětřesení, čili to začne někde v tom epicentru nebo v tom hypocentru a potom vlastně ty hodinové bloky, ta trhlina se tak jako šíří podél toho zlomu a šíří se třeba několik minut, než vlastně dojde až na ten druhý konec, kde vlastně to zemětřesení potom vlastně, nebo ten pohyb těch bloků ustane a to zemětřesení skončí. Čili ty opravdu jako velké zemětřesení, ty trvají dlouhou dobu. Ta škála toho magnituda je logaritmická, to znamená, že vlastně když přeskočíme jeden stupeň magnituda, tak nepřeskočíme, nebo ne, to, ta energie nám nenarůstá lineárně, ale narůstá nám s mocninou ve síti, čili a je to vlastně v rámci amplitudy, čili když měříme amplitudu, tak magnitudo 6 bude mít jednu desetinu amplitudy, než bude mít magnitudo 7, jednu setinu amplitudy té vlny, než bude mít magnitudo 8. Ale energie toho zemětřesení zrůstá 30-násobně přes ten jeden stupeň toho magnituda. Čili kdybychom šli třeba z magnituda 7 do magnituda 9, tak magnitudo 9 vyzáří 1000x tolik energie, jak magnitudo 7. Čili těch malých zemětřesení kolem magnitudo 2 nebo 3, těch jsou na Zemi každý rok stovky tisíc, možná miliony. A těch opravdu velkých zemětřesení kolem třeba magnituda 7, 8, 9, tak sedmiček může být kolem, tady jak máme 20, osmiček budou 3 a magnitudo 9 přijde přibližně jak jednou za dekádu. A jsou to potom, když jdeme do těch vysokých, nebo když bychom se tak jako přiblížili vlastně, kolik to jednotlivé zemětřesení vyzáří energie, tak dneska jsem si nějak tak jako počítal, že přibližně jedna česká domácnost potřebuje energie na svůj chod jako magnitudu přibližně 3,5 za rok teda, takže kdybychom dokázali z magnituda 3,5 všechnu energii spotřebovat a nějaký zužitkovat, tak by nám to stačilo pro jednu domácnost. Potom to zemětřesení 7,8, což bylo to turecké, tak je to přibližně tolik energie, kolik Temelín vyprodukuje za jeden rok. Takže, a potom vlastně ty devítky, to by byly prostě úhrny možná na desítky let nebo možná na roky nějak jako na spotřeby celosvětové populace. To vlastně, kde ty zemětřesení jsou a jak jsou silná a jak vlastně v budoucnosti pravděpodobně, kde se vyskytnou po světě, tak to nám definuje takovouhle mapu seismického ohrožení, které vlastně říkáme seismické ohrožení, protože těmi červenými barvami, červená, žlutá, to jsou ty ohrožené oblasti, ty bílé oblasti jsou prakticky bez rizika, čili my tady jsme někde vlastně jako relativně jako v nějaký modrý zóně, kde občas můžeme cítit nějaké zemětřesení, ale velmi málo kdy. Kdybychom potom se koukli na pár takových vysoce ohrožených oblastí, tak je to právě třeba oblast té Himalaje, jak jsem o ní mluvil, dochází tady k tomu, že z jihu konverguje ta africká deska a potom koliduje s tou eurazijskou deskou a potom v místě té kolize, tak dochází k tomu, že tam právě ty desky se pod sebe ještě stále trošku podsouvají, ale hlavně spolu kolidují a vznikají tam silná zemětřesení. Čili ten hlavní oblouk té Himaláje je vysoce ohrožený a potom také ty zlomy, které vlastně podél kterých se ta Indie k té Eurázii přisouvá. A něco podobného vlastně je v Mexiku, že vlastně tady máme pacifickou desku, která se přisouvá směrem k východu a podsouvá se tady pod tu severoamerickou a nějaké tady menší desky a dochází k tomu, že vlastně tady v tom místě toho
podsouvání, tak tam dochází ke vzniku silných zemětřesení. Čili celý tento oblouk vlastně až dolů do Chile, Ekvádor, Chile, tak tam vlastně bychom měli velmi vysoké ohrožení, hlavně teda v té příbřežní oblasti, kde ty zemětřesení potom se stanou. Další vysoce ohrožená oblast, vezmu to trošku rychleji, je Aljaška a potom vlastně celý ten pacifický, všechny ty desky na okraji toho Pacifiku, tak se vlastně podsouvají pod ty ostatní bloky na východě a na západě, čili to je taková hodně seismicky aktivní oblast. Čili to bylo té první kapitole obecně o zemětřesení a teďka bych se zaměřil na to zemětřesení v Turecku a v Sýrii, které máte asi všichni v živé paměti. Čili zase je tady ještě jedna fotka toho kolejiště, které bylo uhnuté tím zlomem. A vysvětlím v následujících slidech proč. Celkově vlastně ten tektonický kontext je takový, že a proč k tomu zemětřesení vlastně došlo, celkově je to z toho důvodu, že vlastně tady dochází právě k přisouvání nebo k pohybu těch tektonických desek. Konkrétně tady se jedná o arabskou desku, která vlastně konverguje směrem k severu nebo se posouvá směrem k severu. A což by bylo v pohodě, ale bohužel ze severu leží velká eurazijská deska, která se neposouvá. A mezi těmito dvěma velkými deskami je vlastně sevřený sevřená anatolská deska. A ta anatolská deska je v důsledku vlastně konvergence jako relativního přisouvání těchto dvou velkých desek je vlastně vytlačovaná jako pasta z tuby, tak je vlastně vytlačovaná směrem k západu podél dvou velkých zlomů. Jedná se tady o ten východoanatolský zlom a severoanatolský zlom, který historicky je vlastně aktivnější a který byl jako v centru pozornosti předtím, než se stalo toto velké zemětřesení. A tohleto je seismicita za posledních 120 let. Jak vidíte, tak Turecko je vlastně celkově velmi aktivní a nejedná se jen o tyto dva zlomy, ale vliv té africké desky, která se vlastně podsouvá pod tu eurazijskou, nebo tady v tomto případě pod ten anatolský blok a vytváří celou řadu dalších vlastně seismicity, která je trošku hlubší. Ale hlavně teda, o čem dneska budu mluvit, jsou tady ty dva zlomy, nebo hlavně teda tady ten jeden zlom, ta východoanatolská, nebo ten východoanatolský zlom v té jižní části Turecka. Tohle to je vlastně oblast, když vlastně už si, ještě tam vrátím ten předchozí slide, když vlastně se zaměříme na tady tu oblast a zazoomujeme si to, tak vlastně vidíte, že tohle to jsou ty jména, které asi znáte jako Gaziantep z toho, když se jako reportovalo o tom velkém zemětřesení. A ty modré čáry jsou vlastně všechno zlomy v té litosféře, které potenciálně se můžou pohnout. A jak vidíte, tak vlastně to zemětřesení, které bylo z letošní zimy, tak vlastně jedno se událo na této části toho zlomu, jedno na této severní, ale ta část toho zlomu směrem k severovýchodu už byla aktivní před několika lety, asi před třemi lety, kdy tam byla sekvence, která začala zemětřesením o magnitudu 6,7 a potom pokračovala jako dotřesová sekvence několik dalších docela silných jevů. Takže vlastně to není oblast, která by byla úplně seismicky pasivní v posledních letech. Nebylo to tak silné zemětřesení jako to nynější, ale už toto bylo vlastně docela podstatné. A potom právě přišlo to zemětřesení o magnitudu 7,8 letos v únoru. A to je vlastně to epicentrum toho zemětřesení je vyznačené tady tím kolečkem, ale právě kvůli tomu, že to zemětřesení je velmi silné, magnitudo 7,8, tak to kolečko zdaleka vlastně to není místo, to není jediné místo, kde to zemětřesení by se vlastně událo. A nicméně, tohle je vlastně místo toho epicentra, ale když se podíváme na mapu intenzity, jak silné ty otřesy vlastně byly v té oblasti, tak vidíte, že podél toho zlomu, jak směrem k severovýchodu, tak směrem k jeho západu, ty intenzity jsou velmi vysoké. A je to takový jako lineární útvar, a to je kvůli tomu, že ten zlom, který vlastně řeže tu litosféru víceméně vertikálně, tak uvolnil to napětí vlastně v celém tady tom
segmentů. A oni to jsou vlastně jakoby segmenty dva, že to zemětřesení začalo tady a potom vlastně simultánně se šířilo, ten zlom praskal vlastně na obě strany, jak směrem k severovýchodu, tak k jeho západu. A zastavil se až po několika, na obě strany, asi po 150 kilometrech. Ale taky, jak vidíte, vlastně, ta intenzita je nejvyšší v oblasti toho zlomu, ale potom docela rychle se vlastně utlumuje. Takže města, velká města, jako například právě ten Gaziantep, už to neměli úplně z první ruky. Byli velmi blízko toho epicentra, ale vlastně ty otřesy tam nebyly zase tak ničivé a tak silné. A z tohoto toho je dobře vlastně vidět to, že čistě jenom vzdálenost od epicentra nám nic moc jako neříká o tom, nebo jestli něco bylo v epicentru nebo nebylo, tak nám vlastně neříká tolik o tom, jaké škody můžeme očekávat v té oblasti, protože občas region, který může být vzdálený od epicentra 150 km, ale být pořád v té zlomové ploše toho zemětřesení, tak může mít daleko větší škody než region, který je vlastně docela blízko a přitom vlastně od té zlomové plochy je vzdálenější. A tohle to je vlastně, jak jsem mluvil o tom, že to zemětřesení vlastně byl to jeden zlom, ale nebyl to jako jeden segment, vlastně dochází k tomu, že ten zlom se jistým způsobem trošku jako ohýbá, kdybychom si vlastně udělali takové dva jako vertikální řezy do té litosféry, jeden vlastně takto od toho zemětřesení k jeho západu, jeden k severovýchodu a zobrazili si, jaké okolik metrů vlastně jako vzdálenost ty dva bloky se podél sebe posunuly, tak tohle je jeden ten segment, tohle je druhý ten segment a ta barva vyznačuje okolik metrů nebo jako vzdálenost se vlastně ty bloky podél sebe posunuly. Což je informace, kterou my můžeme spočítat z nějakých seismologických měření. A vidíte, že vlastně ten posun na těch blocích vůbec není všude stejný, že na okrajích té zlomové plochy třeba je to pár 2 metry nebo 3 metry, ale že potom vlastně ten maximální posun v hloubce několika třeba kilometrů tohleto je přibližně 25 km, čili to by bylo někde tady, tak ten maximální posun těch bloků byl až nějakých 8-10 metrů. Že vlastně je to tohleto vlastně že to uvolní to napětí velmi nerovnoměrně, že vlastně uprostřed té zlomové plochy ten posun je velký a naopak na těch krajích je malý a tohleto potom způsobuje to, že vlastně, když skokově ty napěťové podmínky se takto změní, tak se hodně změní na těch okrajích a na těch okrajích potom vznikají ty dotřesy, které potom v té oblasti bylo možné sledovat několik ještě týdnů docela silných zemětřesení. Tohle je spíš vlastně takový slide, který jsem zařadil pro zajímavost a je to mapa Spojených států, kde vlastně těmi bílými kolečky jsou vyznačené, nebo těmi kolečky jsou vyznačené všechny seismické stanice, které sbíraly v tu dobu data. A je tam takové teďka video, které nám ukazuje, jak ta seismická vlna z toho Turecka do těch Spojených států přišla a jak vlastně byla zaznamenána na všech těch přístrojích zároveň. Takže ta primární vlna, ta už tam vlastně přišla, ta je docela malá, tohleto je sekundární vlna toho zemětřesení, takže všechny přichází to z tohoto jako úhlu, z toho severovýchodu. A takže ta sekundární vlna toho zemětřesení přišla a potom ještě povrchová vlna, která se šíří vlastně po povrchu toho globu. A taky vidíte krásně, jak vlastně proběhne všemi těmi seismometry víceméně nebo velmi synchronizovaně. To zemětřesení, to hlavní, to magnitudo 7,8, tady tou oranžovou barvou a ta krátká dotřesová sekvence, která následovala několik hodin po tom zemětřesení, tak bohužel nebyla jediná aktivita, kterou ta oblast tu dobu zaznamenala. Ale bohužel se stalo to, že vlastně ta jižní část toho zlomu aktivovala ještě druhou větev toho východoanatolského zlomu, tady tu severnější, a že došlo k dalšímu silnému zemětřesení o magnitudu 7,5, což je tady to epicentrum bylo tady v té oblasti.
A to není vlastně úplně typické, protože to, co my typicky pozorujeme, je to, že je nějaké velké zemětřesení a potom nějaká dotřesová sekvence, kdy ty zemětřesení jsou výrazně menší, magnituda, a právě dochází k ním kvůli tomu nerovnoměrnému uvolnění napětí na tom zlomu. Ale není úplně běžné, že by se takovýmto způsobem aktivizovala úplně druhá větev jako zlomu někde jinde. A vlastně došlo skoro ke stejně silnému dalšímu zemětřesení. Čili tady z tohoto pohledu to Turecko bylo, mělo velkou smůlu. Naštěstí teda už aspoň to druhé zemětřesení bylo, se stalo ve dne, čili lidi už byli trošku vlastně, už byli na nohou, už trošku věděli, co dělat, ale stejně byla to velká smůla. A tady vlastně můžeme vidět celkově, kolik, a potom dalším zemětřesením potom následovala dotřesová sekvence, čili obě ty vlastně dotřesové sekvence běžely ve stejný čas a běžely několik týdnů a ze seismologického pohledu, neviděl jsem teďka žádná nedávná data, ale myslím si, že ze seismologického pohledu ta dotřesová sekvence ještě pořád běží, že vlastně takové ty malé zemětřesení o magnitudu 1, 2, 3 možná i, které vlastně už tak často nejsou pozorované lidmi nebo už nikoho moc jako nevyděsí, tak ty ještě neustále asi probíhají. Někdy ty dotřesové sekvence po takovýchto jevech trvají až několik měsíců nebo i rok třeba. Takže tohle vlastně jsou všechny ty jevy doposavat zaměřené, nebo ty silnější jevy z té dotřesové sekvence. Tohle je ta mapa, která je vlastně trošku přiblížená. A tady v tom diagramu můžeme vidět tu samou sekvenci, ale když si nakreslíme vlastně magnitudo závislosti na čase plynulém od toho hlavního otřesu. Čili toto je vlastně ten první otřes, magnitudo 7,8, toto je ten druhý silný, magnitudo 7,5. A potom vidíte, že jak četnost těch zemětřesení, tak to magnitudo velmi rychle vlastně upadá. Takže je nějaký jako exponenciální vlastně úbytek toho té energie a také té četnosti. Takže to je vlastně už takový docela klasický průběh. To, co vlastně nebylo úplně klasické, bylo to, že vlastně ty zemětřesení takhle vlastně, že byly aktivizované nebo aktivované dva na sobě jako málem nezávislé zlomy. Tohle to je vlastně animace, čili tady bylo vidět to první zemětřesení a potom to druhé zemětřesení a vlastně potom v čase vidíme vývoj té dotřesové sekvence. Vždycky tady u těch je nejzajímavější ten začátek a potom, jak už tí seismicity tam není moc, tak možná už to přeskočím. Já nevím, jestli moc naletím, nebo jak časově. Jo. A celkově, kdybychom se podívali na to, o kolik vlastně metrů ty bloky se podél sebe posunuly, když vlastně se koukneme úplně v globálu na obě ty dvě zemětřesení dohromady, tak tohle jsou data satelitní a vidíme, že vlastně ty bloky jsou přibližně, na jedné straně se posunuly asi o 4 metry, nebo relativně prostě celkově asi o nějakých 8 metrů, to samé, nebo něco podobného, možná trošku méně, na té severní části toho zlomu. Čili toto napětí se tam střádá několik desítek až stovek let, protože ty tektonické desky se podél sebe pohybují rychlostí několik centimetrů za rok, čili potom vlastně si můžeme toto posunutí při tom zemětřesení jednoduše vydělit a zjistíme, jak často v průměru takto velká zemětřesení v té oblasti se dají očekávat. A tím se dostávám k té třetí kapitole, a totiž ke škodám po zemětřesení. Protože asi takhle ze sdělovacích prostředků to možná není úplně jako jasné, ale občas velká zemětřesení můžou být magnitudo třeba 8 a ani se o něm nedozvíme, protože se nikomu nic nestane a naopak někdy daleko menší magnituda můžou mít velmi ničivé následky. Tady to jsou dvě fotky, které možná ještě tam někde budou dál, ale je to, taky si asi pamatujete na zemětřesení v Japonsku v roce 2011, kdy tam byla velká vlna tsunami a tamhle to myslím, že je zase Turecko. Ale vlastně v úvodu tady té kapitoly bych chtěl zmínit pár takových velkých zemětřesení, které nějaký způsobili, nějaký nespůsobili tolik škod.
Tohleto vlastně je to zemětřesení v Indonésii v roce 2004, který bylo jedno opravdu z nejničivějších, nebo co se týká obětí na životech, tak nejhorších zemětřesení v historii. Došlo k němu právě v té západní části Indonésie. To epicentrum bylo v jižní části, nebo v severní části Sumatry a v jižní části toho budoucího, té zlomové plochy toho zemětřesení. Čili to zemětřesení začalo tady v epicentru a potom několik minut, to trvalo asi až 10 minut, tady to zemětřesení. Ta celá vlastně plocha té desky se posouvala směrem vlastně, nebo vlastně to zemětřesení uvolnilo tu energii v celé té šířce přibližně přes 1000 km, možná i 1200-1300 km. A to zemětřesení by nebylo tak ničivé samo o sobě, ale co bylo ničivé, byla ta vlna tsunami, která potom přišla, a to nejenom v Indonésii, ale i v Thajsku a na Srí Lance a ve všech těch jako zasažených oblastech, protože i když ty otřesy se relativně rychle utlumí a vlastně zasáhnou jenom, nebo ty ničivé otřesy zasáhnou relativně malou oblast, tak ta vlna tsunami potom putuje přes ten oceán úplně bez problémů několik set nebo tisíc kilometrů a má pořád ničivou sílu. Čili to, co bylo velmi ničivé tady, tak to bylo hlavně ta vlna tsunami a možná ještě více ta neznalost těch lidí, co dělat po takovémto zemětřesení, protože nikdo nevěděl, že by bylo záhodno se jít schovat někam na nějaké vyvýšené místa, pokud by to bylo možné. Relativně podobný scénář se odehrál o 7 let později v Japonsku. Máme tady zase subdukci té pacifické desky pod eurazijskou desku. V tomto případě to epicentrum bylo přibližně v polovině té zlomové plochy a potom vlastně to zemětřesení podobně jako to turecké se šířilo na obě strany. A Japonsko bylo o poznání lépe připravené, takže vlastně podobná, velmi podobné magnitudo a vlastně velmi podobný scénář, také velká vlna tsunami, tak stála život v uvozovkách pouze 20 000 lidí, čili je to stále obrovský úhrn, ale přeci jen je to desetina toho, co se stalo v té Indonésii. Potom jenom pro referenci zemětřesení na Aljašce před 2 lety 8,2, čili velmi velké zemětřesení, ale nikomu se nic nestalo, nic to nezničilo. Zemětřesení v Turecku, tak o tom jsme tam mluvili hodně, a které mělo celkově přibližně asi 60 000 obětí, to bylo magnitudo 7,8, čili vlastně tady už se dostáváme do takových magnitů, která jsou výrazně nižší, než to už není globálně obrovské zemětřesení. Je to silné zemětřesení, ale z globálního pohledu to vůbec nedosahuje energeticky magnituda 9,1 nebo 9,2, co bylo na Sumatře nebo v Japonsku. Ta energie je tady přibližně jedna setina toho, co vlastně bylo vyzářeno na té Sumatře nebo v Japonsku. Čili z globálního pohledu by toto bylo, nebo ze seismologického pohledu by toto bylo daleko méně podstatné zemětřesení, ale samozřejmě z toho sociálního pohledu je velmi podstatné. Vlastně hodně podobné magnitudo 7,8, nebo stejné magnitudo 7,8 Nepálu v roce 2015. To zemětřesení začalo přibližně 100 km západně od hlavního města Kathmandu a potom vlastně ta zlomová plocha se šířila směrem k jeho východu a vlastně zasáhla tu hustě obydlenou centrální oblast Nepálu. A myslím, že poslední zemětřesení tady v té sérii magnitudo 7,0, čili tisícina energie, co mělo to japonské nebo indonéské zemětřesení, tak je vlastně 2010 na Haiti. Zase docela má zlomová plocha, ale hodně blízko u hustě obydleného Port-au-Prince a 230 000 obětí. Čili tady vidíte, že je obrovská propast mezi tím, že nějaká zemětřesení jsou obrovská a nespůsobí skoro žádné škody a v médiích se málem neobjeví, nebo se neobjeví vůbec. Nějaká zemětřesení můžou být ze seismologického pohledu zlomek té energie a přitom mít obrovský dopad na obyvatele té oblasti. A to se vlastně dostávám, nebo co jsem se snažil dokumentovat,
je to, že vlastně zemětřesení sama o sobě nebezpečná nejsou, že nebezpečná jsou nebezpečné jsou ty následky a ty sekundární efekty po zemětřesení, jako jsou kolapsy budov, jako jsou sesuvy půdy, požáry a nebo vlny tsunami. A kdybychom prostě byli jenom venku a neměli nad sebou železobetonovou strukturu, tak nám to zemětřesení ani magnitudo 9 pravděpodobně nic neudělá a možná nás vyděsí, ale nic se nám nestane. Ale to, co nás právě zabíjí, je většinou ta naše infrastruktura anebo nějaký sdružený jev, jako je sesuv nebo požár. Trošku bych se zastavil u těch, nebo rozebral ty jednotlivé kategorie. Nejsem strukturní inženýr, ale jen tak jako zhruba. Tohle to je příklad, hodně příkladů bude z Nepálu, protože pro mě je to taková trošku známější oblast. Tohle, tady se omlouvám, to je stažený obrázek od někud, tak jsou přesto ty bílé čáry. Ale v zásadě to, co je úplně nejhorší, jako nejhorší ty budovy pro zemětřesení, je nespevněné zdivo, nebo nespevněná zděná budova. V Nepálu je to hodně často, jsou stavěné buď z kamene, nebo z nepálených cihel, je to lepené čímkoliv, ale jenom ne betonem. A co ještě na tom nejhorší, je to, že střechy hodně často, zvlášť u těch historických domů, tak jsou taky kamenné, vlastně jsou břidlicové. Čili je to obrovská masa materiálu, který vlastně vůbec nic nedrží při sobě. A potom při relativně malém zemětřesení, kdybychom třeba měli někde blízko magnitudo 5, 5,5, tak už to může prostě dopadnout takhle, bohužel. A z těch baráků potom nic nezbyde, bohužel jako šance na přežití jsou tam velmi malé, protože se to prostě rozsype úplně na prach. Co je trošku lepší a co naštěstí taky v Nepálu a v mnoha dalších oblastech se už daleko častěji staví, jsou takové to jako železobetonové budovy nebo železobetonové budovy s železobetonovými rámy. Čili tohle je pohled z boku a vidíte vlastně ten rám, to železobetonový, to jsou prostě železné pruty, které jsou pospojované dohromady a potom vlastně tvoří takovýhle rám a ten rám je potom vyplněný cihlami nebo nějakým jiným materiálem, ale v zásadě ten rám by měl mít jak ty elastické vlastnosti, tak vlastně i mít tu sílu na to, aby toho zemětřesení přežil. Čili když je to postavené dobře a nejde to vlastně ani tolik tam o do určité míry jde o kvalitu materiálu a další věci, ale velmi často jde i o detaily, jakým způsobem jsou třeba provázány ty železné struny spolu a tak. Tak když je to postavené dobře, tak vlastně tady ty domy většinou vydrží daleko více než nějaké zděné budovy. To, co je problém v mnoha zemích, včetně toho Nepálu, je to, že hodně často lidé si postaví takovýto dům a potom chtějí mít nějaký otevřený prostor v tom prvním patře nebo v tom přízemí té budovy, jako například obchod nebo něco takového. A ta absence té výplně, těch cihel, způsobí to, že vlastně ta budova při tom zemětřesení se začne celá ohýbat a vlastně potom zkolabuje to první přízemí, vlastně podlaží vlastně si jako kecne, protože to nevydrží tady ty sloupy, na které je vlastně to největší napětí v tu chvíli a prostě to nevydrží. To, co je vlastně další velice důležitý faktor, je vliv frekvence toho vlnění. Každé to zemětřesení má nějakou dominantní frekvenci, často to bývá tak, nebo skoro vždycky to bývá tak, že čím větší zemětřesení, tím ta energie se přesouvá do nižších frekvencí, čili u těch malých zemětřesení magnituda 2-3 můžeme mít takovou dominantní frekvenci přibližně okolo 15 Hz, čili takový zvuk, který už bychom uchem, kdyby prostě byl takhle ve vzduchu, tak bychom ho sotva neslyšeli, protože to je tak jako taková hranice, co jako možná by někdo s citlivějším sluchem mohl slyšet. A potom vlastně ty zemětřesení, která jsou výrazně větší, jako magnitudo 7-8, můžou mít ty frekvence někde kolem 0,1 až třeba jako 1 Hz. A říkám to kvůli tomu, že vlastně je podstatné, jak to interaguje s tou budovou, protože i každá budova má svoji vlastní frekvenci svého kmitu
A je to vlastně něco podobného jako struna na kytaře, že vlastně když máme strunu a brnkneme si bez toho, abychom zkrátili tu strunu na nějakém pražci, tak ta struna se tak kmitá s nějakým jako kmitočtem, který závisí na tom, jak ta struna je dlouhá a jak je napnutá. A když bude dlouhá a napnutá stejně, tak vždycky ta frekvence bude stejná. My tu frekvenci můžeme zmenšit tím, nebo zvýšit tím, že zkrátíme tu strunu, čili jako zmáčkneme nějaký pražec a ta struna nám potom kmitá rychleji. A to vlastně to samé se děje u budov, že každá budova má svoji vlastní frekvenci. Několika patrová budova, jako třeba dvoupatrová, třípatrová, ty frekvence budou docela vysoké, někde kolem, dejme tomu, 3-5 Hz. Takže to bude taková perioda, nebo taková frekvence, která bude vlastně tu budovu nejvíc, pro tu budovu bude nejpodstatnější, protože to je ta frekvence, která ji může nejvíc poničit. Potom třeba 10-petrové budovy budou mít periodu okolo 1 vteřiny a mrakodrapy potom můžou mít tu periodu až několik vteřin. A čili když potom přijde to zemětřesení, tak vlastně když tam přijde to vlnění o té frekvenci, která je vlastní tomu domu, o té jako rezonanční frekvenci, tak vlastně ten dům kmitá daleko více, nebo se rozhýbe daleko více, než by tam přišlo vlnění o jiné frekvenci. A další vlastně důležitý faktor je vliv takzvané amplifikace a rezonance signálu. Amplifikace, tím myslím to, že když přijde z podpovrchu signál a přijde do nějakého prostředí, kde ta seismická vlna se šíří pomaleji, jako třeba nějaká sedimentární pánev například, tak ta vlna tam výrazně zpomalí, ale nemůže snížit, nebo ta energie pořád musí jako někam jako jít a jde do zvýšení té amplitudy. Čili ta amplituda se zvýší a v té sedimentární pánvi ty budovy jsou daleko více ohrožené. A tak to je ta amplifikace, to je jeden faktor. A druhý faktor je ten, že toto je vlastně ta hranice mezi tou sedimentární vrstvou a tou jako krystalinskou vrstvou je tak výrazná, že vlastně to zvlnění potom se tady chytí a vlastně odráží se nahoru dolů a celá ta pánev sedimentární vlastně začne vibrovat a je to jako miska z želé, kterou zatřesete a to želé se prostě jako chvěje. A vlastně stejně se tak děje jako v těch sedimentárních pánvích. A to je, to záleží prostě na tom, kde pak to město je, v jakém geologickém prostředí je postavené. Tohle to přesně je právě příklad například pro Kathmandu v Nepálu, anebo je to případ Mexico City, kde v roce 1985 bylo silné zemětřesení na pobřeží, vlastně na tom relativně pár set kilometrů daleko od toho města, čili když by to město bylo postavené na nějaké solidní hornině, tak by vlastně se nic nestalo, protože už to bylo hodně, hodně daleko. Ale co se vlastně tady v tom okamžiku stalo, bylo, že tam doběhly ty vlny, amplifikovaly se a ta sedimentární pánev vlastně tím, jak je hluboká, tak vlastně znásobila pouze určité frekvence toho vlnění a došlo k tomu, že vlastně to velmi disproporčně zasáhlo budovy, které byly středního vzrůstu, že malé budovy, na ty ta frekvence byla moc dlouhá, čili ty to moc nepoškodilo, a velké budovy, mrakodrapy, na ty ta frekvence byla moc vysoká, takže je to taky nepoškodilo, ale zbouralo to zemětřesení hodně budov toho středního vzrůstu. Čili to bylo ze seismologického pohledu krásný příklad té rezonance a amplifikace, ale pro Mexico City to byla velká katastrofa. Další, já se jen kouknu, kolik máme času. Další z těch jevů, o kterém už jsme trošku mluvili, je právě ta vlna tsunami. Dochází k tomu právě v jednom případě, nebo v jednom jako tektonické situaci, a to v případě, že ty desky se pod sebe podsouvají, čili máme nějakou tu subdukující desku, která je zaseknutá vlastně o tu desku jako nadložní, a v okamžiku, kdy dojde právě k posunu, kdy dojde k tomu zemětřesení tady, tak vlastně ty desky se mnoho let, nebo takhle bych to ukazoval vlastně na stejnou stranu, tak vlastně dochází k tomu, že se to napětí kumuluje, ta deska nadložní se vlastně je zatahovaná směrem jako do země
a v okamžiku, kdy tam dojde k tomu zemětřesení, tak ona vlastně vypruží nahoru. A to vypružení vlastně udělá tu vlnu tsunami. A ta vlna tsunami potom jde samozřejmě k pobřeží, ale od pobřeží, takže potom ten region, který většinou zasáhne, je obrovský. A myslím, že poslední tady z toho faktor nebo takové nebezpečí, které hlavně teda v hornatých oblastech je velké, tak jsou sesuvy půdy. Právě při tom zemětřesení v Nepálu v roce 2015, tak sesuvy půdy bylo několik takových velkých. Tohle je sesuv půdy v oblasti Langtang, nebo v údolí Langtang v Nepálu. A v zásadě tady byl celá ta část kopce se utrhla a bohužel zavalila úplně jako jednu vesnici, docela velkou tady na bázi toho údolí. A tady vidíte vlastně z letadla to měřítko, šířka toho sesuvu byla asi 400 metrů, na dílku je to něco, já nevím, 600 metrů nebo tak. A je to opravdu zvláštní, protože z té vesnice tam nezůstalo vůbec nic. Tam prostě člověk jde po kamení a vlastně vůbec by nikdy neřekl, že pod tím něco mohlo být. A bohužel je to tohleto nejenom vlivem zemětřesení, ale i vlivem monzunů a dalších faktorů. Tohleto bohužel v Nepálu není vůbec ojedinělý případ, že takto velké sesuvy se stanou. Ale samozřejmě při tom zemětřesení je to výrazně to riziko vyšší. A k čemu vlastně jsem se chtěl dobrat, je to, že když vlastně máme tu mapu toho seismického ohrožení, tak ta nám vlastně neříká, jaké oblasti jsou, ten vlastně ta nemá ten sociální faktor v sobě, ale když vlastně přes sebe přeložíme tu mapu seismického ohrožení a tyto všechny sociální faktory, jako hustotu zalidnění, stav budov, stav infrastruktury, tak dostaneme takzvanou mapu seismického rizika. Čili vidíte, že vlastně všechny oblasti, které mají vysoké seismické riziko, mají i vysoké seismické ohrožení, ale naopak to neplatí, že ne všechny oblasti, které mají vysoké seismické ohrožení, mají vysoké seismické riziko. A zase bych ukázal pár oblastí, tak je to právě třeba ta Střední Amerika a Mexiko, kdy vlastně ty zemětřesení třeba v tom Mexiku právě se vyskytují tady na tom pobřeží, čili ten seismické ohrožení bylo vlastně nejvyšší na tom pobřeží, ale protože tam zase tolik lidí nežije, není tam tolik velkých měst, jako jsou tam, ale není tam tolik, tak vlastně to seismické ohrožení je nejvyšší v tom Mexico City, i když vlastně Mexico City je od toho zemětřesení většinou dále. Potom oblast západního pobřeží Spojených států, tak zase jsme už to trošku zmiňovali, vlastně touto oblastí vlastně Kalifornie prochází zlom San Andreas a zlom San Andreas prochází přímo bohužel velkými městy a aglomeracemi, jako je Los Angeles a San Francisco. V San Francisco bylo to velké zemětřesení 1906 a potom požár ho úplně zničil. A bohužel tato města mají tu nevýhodu, že právě přímo sedí na tom zlomu, čili když to zemětřesení je přímo pod nimi, tak ty seismické vlny nemají žádný čas na to, aby se nějakým způsobem utlumily předtím, než tam přijdou. A další zajímavá oblast vlastně severně od Kalifornie, je to teda Washington a Oregon, tak vlastně tady je také dochází k subdukci desky Juan de Fuca pod tu severoamerickou desku. Je to velmi zajímavá oblast, protože dlouho se myslelo, že tato subdukce je aseismická, že tam nejsou žádné zemětřesení, protože žádné nebyly pozorované. Dlouho se myslelo, že ta litosféra prostě subdukuje, že zajíždí jedna deska po druhou úplně tiše, že možná tam ty vlastnosti těch hornin anebo nějaký jiný faktor vlastně způsobuje to, že vlastně je to úplně v klídku všechno a že žádné zemětřesení velké tam nebude. Ale teďka během posledních pár desítek let se zjistilo, že přesně opak je pravda. Že vlastně to, že tam nejsou žádné zemětřesení, znamená, že ty desky jsou do sebe tak jako zaklesnuté, že tam vlastně žádné zemětřesení nejsou a že všechno to napětí se střádá. A jednou za několik set let dojde k obrovskému zemětřesení, které vlastně zasáhne přímo tu oblast Oregonu, Washingtonu a jižního nebo Britské Kolumbie, vlastně jižní Kanady. A je to takový vlastně zajímavý příběh, došlo se k tomu tak, že tady z té oblasti vlastně nemáme úplně dlouhou dobu žádné psané kroniky nebo tak, protože vlastně
A tam to byla dlouhou dobu oblast, kde žili severoamerický indiáni a nikdo to tam nezapisoval. Ale vlastně při studiu zdrojů z Japonska se zjistilo, nebo kronik z Japonska se zjistilo, že přišla v roce 1700, přesně 26. ledna v roce 1700, přišla vlna tsunami, které nepředcházelo žádné zemětřesení, což bylo vlastně už těm Japoncům tehdy divné, protože ty byli zvyklí na to, že když přijde zemětřesení, tak potom často přijde i tsunami. A vlastně zaznamenali tsunami, které nepředcházelo žádné zemětřesení, což bylo zvláštní. A zároveň potom někdo to dal do souvislosti s legendami právě severoamerických indiánů o nějaké velké potopě. A zároveň potom se začaly nacházet nějaké geologické artefakty nebo informace o tom, že vlastně tam mohlo dojít jako historicky k nějakému velkému zemětřesení, takže vlastně ta pozornost se vlastně na to upřela a zjistilo se, že teda opravdu poslední velké zemětřesení tady na tom segmentu bylo v toho 26. ledna 1700, kdy to bylo možná až magnitudo 9, které vlastně opravdu sklouzlo celý ten segment dohromady a že takováto zemětřesení se opakují přibližně každých 300 let, že už v tom geologickém záznamu se objevilo dalších přibližně právě těch 10 zemětřesení s tou periodou 300 let, což není úplně dobrá zpráva, protože rok 1700 plus 300 je rok 2000 a tak v nějaké jako dohledné době se i tady na té části, i tady na tom zlomu se očekává velké zemětřesení a právě ta oblast toho Oregonu a Washingtonu se teďka na to připravuje, hlavně teda na vlnu tsunami, protože je tam to štěstí, že většina obytných domů jsou ze dřeva, čili ty vydrží pravděpodobně ty otřesy docela v pohodě, ale spíš jde o tu vlnu tsunami. Potom ještě mám, myslím, další dvě oblasti. Je to ta oblast Himalaje, která je vlastně docela, nebo třeba v případě toho Nepálu je vlastně zajímavé, nebo frustrující, ale zajímavé, že vlastně to seismické ohrožení je vlastně úplně stejný jako seismický jako seismické ohrožení jako ten seismic risk, to riziko. A to kvůli tomu, že prostě Nepál zaprvé ta zemětřesení přijdou opravdu vlastně v celé zemi, hrozí velká zemětřesení prakticky neustále a bohužel celá země je docela hustě obydlená a kvalita infrastruktury v celé bohužel té zemi je velmi nízká, takže tam bohužel zemětřesení budoucí, které teďka hrozí hlavně teda, nebo všude, ale možná ještě trošku víc v té západní části země, tak bohužel ta budoucí zemětřesení můžou napáchat velké škody. A poslední oblast, se vracím obloukem k Turecku. Tady vlastně vidíte, že podél těch dvou zlomů, toho východoanatolského a severoanatolského zlomu, to seismické ohrožení takové tak velké není, ale je v Istanbulu, je obrovské. A to je samozřejmě zaprvé kvůli tomu, že Istanbul je obrovské město a že stavebně na tom není pravděpodobně úplně nejlépe, ale také kvůli tomu, že vlastně v minulých desítkách let se už hodně toho napětí uvolnilo na dalších segmentech toho severoanatolského zlomu. Že vlastně, když se podíváme na ta zemětřesení ve 20. století, tak je to magnitudo 7,9 1939, magnitudo 6,9 1942, 7,7 43 a vlastně vidíte 7,5 44, 6,8 57, magnitudo 7 67 a Izmit zemětřesení 1999. Čili to, co vlastně je velmi nervózní, je to, že vlastně ty zemětřesení putují velmi, velmi jasně k tomu západu a další prostě na řadě segment je ten segment toho Istanbulu, což pokud se na to Turecko teďka nějak nezaměří a něco s tím neudělá, tak to může být velká katastrofa. A doufejme, že aspoň to zemětřesení, které teďka tam bylo, takže to bude takový budíček k tomu, aby se začalo něco velmi rychle měnit. Jenom už vlastně pár slidů k tomu, ke snižování rizik, takže buď můžeme, tady o tom už jsem zmiňoval, že vlastně konstrukce rezistentních budov
pomůže hodně a je to vlastně takový jako možná jediný jistý nástroj k tomu, pokud na to máte peníze a můžete si to dovolit, tak je to nejlepší nástroj k tomu, jak se bránit před zemětřesením. A to, co také může fungovat, je, nebo to, co může pomoct aspoň někomu, je takzvaný včasný varovný systém a to je právě něco, na co pracuju já. A jedná se v zásadě o systém, který, že máme seismickou síť ideálně v oblasti, která je blízko tomu epicentru toho budoucího zemětřesení, čili snažíme se pokrýt ty oblasti, které jsou, kde si myslíme, že to epicentrum může nastat. Ty stanice přenáší v reálném čase data na nějaké servery, na těch serverech se ta data agregují a vlastně vyhodnocují během několika sekund. A během několika sekund my dokážeme zjistit, že začalo zemětřesení, že to zemětřesení, kde je lokalizované, že je velké a potom poslat varování lidem, kam to zemětřesení ještě nedorazilo. Čili v epicentru to bude vždycky pozdě, ale kus od epicentra pár desítek kilometrů třeba nebo stovek kilometrů, když to zemětřesení je opravdu velké, tak dokážeme varovat potenciálně s předstihem několika desítek sekund až třeba minuty, což nezní jako moc, ale i 10 sekund. Docela by mě vlastně zajímalo, jak rychle bychom tady z té budovy třeba mohli být venku, ale myslím si, že docela rychle vlastně, kdyby nám šlo o život. Že nezdá se to moc, ale za 10 sekund se dá stihnout to hodně. A to je víceméně všechno. Kdybyste chtěli ještě 10 dalších minut, tak můžu jít trošku víc do detailu k tomu, vlastně čím se zabývám já, nebo ten systém, ale zároveň, jestli máte nějaké otázky, tak klidně můžeme dát pár otázek. A byla to hodina, takže ono by asi už to bylo, toho bylo dost tý seismologie. Nevím, to je na vás spíš. Jak chcete, opravdu, nechci. Pověste o tom. Dobře. Tak jo, tak já půjdu rychlejc. Ten systém časního varování, to není nějaký úplně jako teďka vynález z posledních let, už to funguje několik desítek let na několika místech, jako třeba v Japonsku nebo Mexiku. Staví se teďka systém na západní pobřeží Spojených států. Problematický akorát u těch systémů je, že hodně často, nebo vlastně tady ty existující systémy, že využívají velice kvalitních seismických senzorů, což znamená, že vlastně jenom ustavení jednoho senzoru je třeba milion korun, jako a těch senzorů my potřebujeme desítky, možná stovky, satelitní přenos dat a vlastně ty servery, které se používají, jsou také vlastně šité na míru té oblasti, čili vývoj takového systému stojí většinou několik třeba stovek milionů dolarů. Nicméně je tady spousta zemí, kde ten systém by mohl pomoci, a kde ještě neexistuje a pravděpodobně ty náklady na to ustavení toho systému by byly moc vysoké a prostě si je nemůžou dovolit. Takže to, co my se vlastně snažíme udělat, je to vlastně, máme takový malý startup a v rámci geofyzikálního ústavu potom tu technologii testujeme v Nepálu, tak vlastně, že využíváme potřební elektroniku k tomu, aby jsme udělali něco podobného, ale výrazně levněji. Takže používáme senzory, které podobné senzory, jako máte třeba v chytrých telefonech, jsou to takové jako malé akcelerometry, které vlastně v tom našem případě jsou o něco přesnější než v těch mobilních telefonech, ale v zásadě ta technologie je hodně podobná. Takže máme takový jako malý senzor, který vlastně umisťujeme na zeď někam. Potom máme cloudovou platformu, že vlastně ta shrnuje všechny data nebo agreguje všechny data dohromady a tam vlastně provádí ty výpočty. A potom můžeme doručovat varování přes různé kanály. Tohle to je vlastně v zásadě ten senzor, je to hodně zvětšené. Teďka to pouzdro je vlastně vytištěné na 3D tiskárně a tohle to, ta elektronika vlastně jsou komponenty, které jsou běžně k dostání za pár desítek dolarů někde, které my jsme si tak jako napájili na tu desku. A to, co vlastně dělám v rámci geofyzikálního ústavu, je, že testuju tady tu technologii v Nepálu, kde máme takovou síť asi 40 senzorů, právě v té části severozápadně od Katmandu. Je to oblast, která je přibližně 50 km široká a 100 km dlouhá. Takže takhle vypadá taková ideální síť, že bychom chtěli mít vlastně grid stanic v tom centru, potom nějaké stanice kolem toho. Ale bohužel, tady přeskočím pár slajdů, potom bohužel tohleto je, jak to reálně vypadá, protože Nepál, jak je velmi hornatý, tak samozřejmě nějaká pravidelná síť tam vůbec o tom si člověk může nechat zdát. Takže to jsou ty nižší Himaláje, kde vlastně
ty senzory ještě jako relativně se dají nějak rozprostřít, ale potom v té vyšší Himalaji, což je vlastně ta severní část, tak tam to opravdu není možné. Tak tohle je například tohle je masiv vlastně Annapurny, kolem kterého my jsme byli schopni jít vlastně do dvou údolí, do toho údolí Johnsonu a údolí Manangu, čili vlastně my dokážeme obejít vlastně ten masiv a dát ty senzory tam. Většinou to vypadá tak, že máme nějaký jeep a takhle po těch cestách se prodíráme a jednou za čas tam přemluvíme někoho v nějaké, většinou to jsou jako malé úřady v nějakých vesnicích, takže většinou se jim tam napojíme na Wi-Fi a dáme jim senzor takhle jako na zeď. A tohle je fotka vlastně toho masivu Annapurny z Pokhary, což je velké město tam v centrálním Nepálu. A to je víceméně... Jo, tohle je vlastně... Já jsem se vrátil asi před 10 dny a tohle to bylo jedno varování, které jsme tam dostali, když jsme tam zrovna byli, tak tohle to bylo zemětřesení 5,2 v západní části Nepálu. A to zemětřesení, naše celá síť vlastně od něj byla docela daleko, protože my testujeme, že vlastně v malé oblasti, takže i ty nejbližší stanice byly přibližně přes 200 km daleko, ale to zemětřesení bylo vlastně zaznamenané celkově 31 stanicemi z té sítě asi 37 stanic. V okamžiku, kdy jsme vlastně zaznamenali prvních pár těch primárních vln od toho zemětřesení, tak vlastně ta data byla odeslána a my jsme dokázali vydat to varování přibližně 6 nebo 7 sekund po tom, co vlastně přišel ten signál na ty první stanice. Takže potom v tom před příchodem těch silných otřesů, a v uvozovkách říkám silný, protože v tomto případě to nebyly žádné silné otřesy. Já jsem to celý zaspal, jak to varování, tak to zemětřesení, takže jsem se o tom dověděl až ráno. Ale takže vlastně tady vlastně by jsme v té první části sítě, co byla nejblíž tomu zemětřesení, by bylo přibližně nějakých 15-20 sekund varování. V Kathmandu, kdy to zemětřesení bylo velký, tak bychom měli až minutu na to něco s tím dělat. Takže to bylo těch takových testů už máme několik, těch zemětřesení tam není nějak strašně moc, ale čas od času nějaký je, ale tohle je takový vlastně docela hezký příklad. Takže to už je fakt všechno.